tak si se vy. Je to pryčůs. Nesmí si toho bát. To hláska je. Už se to nevejde. A vejde. Víš jo. Ty vole, jde ty doprve s tím plynem, ještě ti to pouchne a... Proto to natáč! Co to tady? Počkej, když se nechá zavadínat. Já jsem si lízl. Co? Ty jsi neposlal? Co? Zvolnul jsi? Co? Alešku? Jdu si pro zátky. No. Jak to s tebou duplo? Jak je to?